tady na Urban Culture Games 2016, finální den. Narazili jsme tady na toho týpka, který tady má úplně v obrazy, má tady svoje kšiltovky, svoje hadry, prostě je to artový a představí se nám tak trochu. Jmenuji se Pepa Rataj, jsem z Plzně, věnuji se speed paintingu a to je tak všechno. To je tak všechno. A co nám povíš k té svojí tvorbě, protože vidím tady Snoopa, vidíme tady Easyho, vidíme tady Biggieho, hodně to směřuje prostě k té hiphopové kultuře. Já jakoby jsem vždycky tíhnul k Americe, měl jsem takový svůj sen, přečetl jsem si jednu takovou knížku, Secret, od té doby jsem se zatím šel teda a inspirovala mě vlastně starý Los Angeles, já nevím, prostě Public Enemy a takovýhle věci. A zjistil jsem, že když si chci koupit svůj vlastní snapback, tak nikdy nenajdu jakoby to, co bych chtěl, takže jsem začal vyrábět vlastní. Jasně, jasně. Tohle je určitě hrozná stylovka, mě docela ten Snoop mě asi okouzlil úplně nejvíc, tuhle tu chvíli Biggie samozřejmě, to je prostě... To teda limitovaný edice vždycky, jo, a vždycky bude třeba jenom 30 kusů a pak budou prostě jiný, jo. Jasně, jasně, jasně. Viděl jsem od tebe video, kdy to bylo s nějakou taneční skupinou, prostě dával si tam live obraz, prostě tohle to celé založení, prostě ta... Co mi k tomu povíš? Tak mě už vlastně nebaví stát na pódiu a malovat vždycky staticky prostě nějakýho tačku, který se mi objedná na narozeniny. Já ho tam namaluju prostě a odejdu. Takže jsem si vymyslel, že propojím hudbu, malbu a tanec, art, dance and music, kde vlastně tanečníci vlastně skupiny Projekt Ava a pár lidí tam odsud vybraných, kteří jsou pro mě úplně super lidi, teda nikdy jsem neviděl lepší tanečníky. Tak, oni vlastně přitom kopírují moje pohyby, nebo jakoby takový souznění, prostě hudba, malba, tanec, je dobrý se podívat prostě na videa, jo, takže asi je dobrý to vidět prostě. Jasně, rozumím, rozumím. Jak jsem říkal, máš tady i spoustu obrazů, je možnost někde i vlastně tu tvoji tvorbu kompletně vidět takhle, máš někde to vystavený, nebo jenom je to čistě prostě soukromá věc, nebo ne soukromá věc, je to věc, kterou tvoříš, dál jde prostě do světa na prodej, je to někde možný vidět? Takže já se tím živím a teďka vlastně jsem si vymyslel poslední výstavu, která je jakoby podle mě srdcová, napadla mi před lety v Americe a uskutečňuju si ji až tady. A jmenuje se zase I Love Rap, tohleto si k tomu dělám takový vlastní merch, ale jak zjišťuju, prostě jak se to líbí a asi se to bude prodávat jakoby samo. A tam jde o to, že bude 10 rapových ikon, podle toho jakoby kolik jich zvládnu, který vlastně budou namalovan na velkoformátech. A taková jakoby zajímavost té výstavy je, že bude vlastně ve tmě. Bude ve tmě, bude nasvícena UVčkama, takže všechny ty obrazy budou jakoby svítit. Tady je něco podobného, kde se jakoby hodně jakoby střídá hodně barev, takže bude to něco podobného. A start bude v Nakashi u Fujiho v srpnu, to upřesním přesně kdy. Jasně, jasně, to je úplně super, je to, dá se říct, něco kompletně novýho. Normálně si jdeš na výslavu, prostě zkoukneš to přes den, půjdeš s rodinkou nebo půjdeš s přítelkyní, zkoukneš to za světla, úplně tohle je něco jiného.